prdele. Čus party, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se to bude týkat tady oktávěčky, jo, ovečky, českýho snu. Mělo to docela velký ohlas, jako, co jsem si myslel, že bude mít, prostě to auto mají všichni rádi, je to fakt jako český sen a to auto je skvělý teda, musím říct, jo, takže ono se není čemu divit. Nicméně, v dnešním videu si ukážem, co s tím dokáže udělat OBD 11, jo, protože s tím dokáže udělat docela dost a to auto nám to trošku jako zpříjemní a jde tam plno věcí opravdu udělat. Tadyhle ta třetí generace, to samý sedmičkový Golf, tak už toho umí opravdu dost, jako jo, když to má tu výbavu, což tohleto naštěstí má. Já už jsem udělal trošku pár úprav, je to takový jako, že jsem předběhl trošku nějaký věci a nebudu vám ukazovat kola. A jo, a už jsem to trošku pozměnil, to auto. Takže to uvidíte v následujících videích. Já vám, co vám ukážu, tak je trošičku obměna jako toho infotainmentu tamhle, trošku jo, takže to si ukážem. A já nevím, jestli jsem tady nechal klíč, jo, nechal. Takže já si zavřu dveře takhle, tam to tady zbytečně nepípá. A já jsem měnil rádio. Jo, to tady, když bychom točili něco, tak to samozřejmě uvidíte. A musím říct, že zatím jsem s tím spokojený. Vy to uvidíte, jak jsem to montoval, ale ještě si nechávám nějaký čas na to, abych vám řekl jako nějakou moji uživatelskou recenzi, jo, na to. Zatím jsem neskutečně spokojený. Ale nechci vám to říkat zase po týdnu nebo po měsíci, chci si na to nechat delší dobu, abyste tomu jako takhle, abyste to jako měli takhle ode mě jako prostě tak, jak to doopravdy je. A ještě jedna věc tady, co jsem teda chtěl, hele, to nic, říkal jsem OBD 11, já ho vozím tady takhle vždycky, takže si ho vyndáme, to znělo docela blbě, ale vyndáme si to OBDčko, já ho tady zapíchnu. Ježiši, to taky znělo blbě, zase jsem si naletěl. Hele, tady je tam, rozsvítí se nám. Už jsme se několikrát bavili o tom, o té proverzi a podobně. Já mám tu, přímo tu proverzi a já budu muset vypnout to rádio. Protože jinak tady musím povypínat úplně všechno. Tak. Je to samozřejmě Android, jo. Já to chci vypnout, protože mi to jinak bude házet tady. Chyby. Ne chyby. Mi to tady bude házet ty Wi-Fi-ny a blbosti. Takže to máme takto. Já ho vypnu. Jde to. Jo, tohle se třeba jediná věc, co mě na tom... Jo, tady se mi to automaticky připojuje s tím, s telefonem, což jako nechci. A tohle je jediná věc, co mě na tom třeba štve, jo, na tom rádiu, že tady není kolečko na hlasitost, nebo jo, že to nejsou fyzický tlačítka, je to dotykový celý. Já to úplně, čím dál tím víc, já to prostě nesnáším, jo. Já to fakt nesnáším normálně, tady ty. Ono se to nevypne úplně, to rádio. Takhle, tady si najdeme OBD 11 aplikaci. Já jsem si mohl možná otřít ten telefon trošku. Aby jsme na to viděli, že jo. Připojíme to. Nic těžkýho. Aktualizace. Tak aktualizujeme, no. Takže po aktualizaci se vám... Tak to byla rychlost. To je paráda. Jsem chtěl říct, že se vám ozvu po aktualizaci a... Prostě se ani nestačilo jako reagovat vůbec. Takže máme to tady načtený, Škoda Octavia. A pustíme si to tam. V tomhle tom, tadyhle z té trojce, tam jde fakt plno věcí. Jde tam needle sweep, to jde u většiny aut, jako tady těch novějších. Každopádně jde tam třeba i palivo, co máte do vlastně v nádrži, tak to tam vidíte, kolik tam je litrů. Další věc, třeba co je hodně dobrá věc za mě, když parkujete, máte tam kola, tak to sklápění toho zrcátka. Některý auta to mají, některý ne.
A pak tam jde třeba UV svícení, jo, v různých jako věcech jako nastavit, takže to si taky ukážem. V různých procentech, takhle jsem to chtěl říct. Vypnout pásy, jo, takovýhle věci. Je tady toho, hele, na tu trojku, tady toho je hrozně moc. Hrozně moc toho tady je. Jo. Takže si ukážem něco. Já už teda se musím přiznat, že to UV svícení jsem si na tady udělal tak, že jelikož s tím jezdím hodně často do Německa, tak jsem si to udělal tak, že když mám vypnutý vlastně takhle jakoby světla, tak to UV svícení svítí. A když to přepnu takhle na, jako na světla, tak se to vypne. Jo, takže v Německu jezdím se světlama, protože jako to UV svícení úplně není nejlepší v Německu, co si budem povídat. No, je lepší neprovokovat, že jo. No, takže to mám nastavení takhle. Jdou tady různý urban joke a takovýhle věci. To jsem teda nedělal, přijde mi to takový jako úplně nevím, jako jo, je to dobrý, ale nepotřebuju to tam mít. Tady osvětlení nohou, taky mám, jako můžete si tady změnit zase dashboard team, což je jako tady na tom ten uvítací ten, jo. Takže to taky nepotřebuju. Tady je různý na RSA, jo, a takovýhle věci, to tady jde všechno zapnout. Jo, tady když se vám třeba tohle, si myslím, že je dobrý, že se vám dá jakoby směrovka, když otevřete dveře, to si myslím, že jako není špatný. Jestli můžete nastavit jako blikání, a jako mod toho, takovýhle různý USTAG. Jo, tady to máte přímo, tady si můžete nastavit, já vám ukážu, jak to mám nastavit, já nevím, kolik tam teď mám, myslím, že 40% tam mám možná, jo, přesně tak, 40% tam mám, no, UV svícení. A je to, myslím si, že dostačující, jako jo. Pak už to jako svítí fakt jako hodně, jo, že si myslím, že to může být zmatující. A on se, stejně, ten blinker se jako přeruší, a jakoby je to přerušovaný, jo. Že to nesvítí furt, že to neblikává do toho jako s těma modulama klasickýma. Takhle to prostě funguje jako dobře. Ale myslím si, že mít to na 80% nebo na 100% ten blinker, nebo 80% plus maximum, tak to mít, jako může to být zmatující jako pro ty lidi. Což samozřejmě i z bezpečnosti jako není úplně dobrý. A já jsem chtěl jednu věc si tady pustit, jo. Nevím, proč nahrávám sebe teda. Tady tohle bychom si tam mohli dát, že se vám rozsvítí, když zamknete auto a otevřete, tak se vám rozsvítí třetí brzdový, tak si to tam dáme. Jsem zvědavej. Takže tohleto. Pak si to ukážem všechno, jak to funguje. Ale si můžete zapnout, že vám to udělá nějaký zvuk, když je to z taký blbosti, ale dobrý to tady mít samozřejmě. Jo, tady zase UV svícení nějaký. Jo, je tady toho fakt hrozně moc. Tady je nastavení sedaček, to si myslím, že... bychom si tam mohli dát. Že si to bude pamatovat, jak jsem měl nastavenou vyhřívání sedačky. To si myslím, že by mohlo být dobrý. Takže to si tam třeba zapnu. Lap timer, jo, pozor. Hele, tady, needle sweep, změna. On. Takže mi projedou ručičky, tady lens. To si taky pak ukážem. A opravdu, jako už jsem viděl normálně instagramový profily, že nabízejí takovýhle hackování, jo. A dělají to prostě OBDčkem, takže nenechte se zmást, můžete si to koupit sami. Já vám tady nechám zase nějaký slovový kód a můžete to mít na furt, nemusíte za to platit nikomu, ale můžete si to udělat sami, kdykoliv budete chtít, jo. Takže buďte tady v tom opatrný a zvládne to fakt každý, je to jenom klikání, není to nic jiného. A máte tady tu diagnostiku jako na furt, můžete ji mít u sebe, jo. Takže jako je, přijde mi blbost jako tady na tom, jako jo, si to nechává od někoho dělat, když vám udělá úplně tohle to stejné, co vám tady ukazuju. A vy si to můžete udělat to samý úplně doma, kdekoliv, ne jenom doma, ale kdekoliv sami. Takže prostě OBD11 jako dobrá věc mít, jako. To samý pojedete teďko do Chorvatska.
v sandálech, v ponožkách, pojedete do Chorvatska. Budete to mít tady v loketce, hele, teď vám to přestane něco se, nebo něco se stane, přestane to jet, nebo tohle, rozsvítí se tady cokoliv, jo. A vy, hele, prostě půjdeš, tady to otevřeš, píchneš to tam, na telefonu zamachruješ, prostě, jo. Píchneš to tam a řekneš, no, ty vole, hele, tohle je špatný. S tím můžu jet, nemusím, jako jo, nebo nemůžu jet, je tam něco takovýhleho. Odklikneš to, smažeš to, jo, uvidíš prostě, co s tím. Myslím si, že je dobrá věc. Prostě dobrá věc. Na VVčko, na koncernový auta za mě bys to měl mít, Vláďo. Měl bys to mít. Start-stop systém deaktivace. Hele, krásná věc, už tam mám. Tady se dá potom dodatečné vybavení, takže tady, když si dokoupíte jako originál věci nebo nějaký letky a tohle, tak aby vám to tady naházelo chyby, tak si to tady můžete nastavit. Pak tady jsou dílenský nějaký věci, to už jsme si ukazovali s tím golfem, nastavení klapek a tohle, takže jo, je tady toho opravdu jako hodně. Urban joke je to, že vám bliká, jako když dáte směrovku, tak vám bliká blinker a hlavní světlo. Vám to bliká jako na přeskáčku, nevím, jestli bych to chtěl, asi úplně ne. Jo, já vím, že tady mám problém s Eger ventilem, takže si můžeme pustit jako skenování. No tady toho vyjede víc, ale můžeme si to smáznout. Takže názor na ukázka, jak funguje diagnostika tady. Je to jednoduchý, jenom klikání, jo. Takže furt to skenuje ještě. Jo, takže tam je chyb jak máku, klasicky. A tady, a tady máme ten, jo, to je přesně ono, systém zpětného vedení výfukových plynů. Takže to smázneme. A tím pádem, i tam byla, jestli jste si všimli, tak ta datová sběrnice a tohle, to, že to hází chyby. A tím to ovlivňuje všechny ty další chyby, jo. To už jsem si o tom zjišťoval. Takže tohle je teda OBD 11 a my si ukážeme, co jsme tady nandali. Jo, ještě jsem si sem dal tadyhle ty F1 řazení, jo. To jsem tady musel mít prostě. Sice to v životě nepoužiju tady v tom autě, ale dejme tomu. Hele, takže takhle. Teďko by nám měly jet ručičky, needle sweep. Jede to. To je velká para, musíme vankovat, no. Takže tohle to jede. Jo, já vytáhnu teda to obedečko. Jo, takže takhle. Já si ho zase tady uklidím, nechám si ho tu. A zamknem si. A to dám takhle. Udělá opravdu tu... Jo, hele, funguje to. Tak paráda. A ještě vám ukážu to osvícení, jo. Takže já to tady zapnu takto. Jo. Tak. Do první polohy. A ukážu vám, jak mám to osvícení udělané takhle. Tím, že to je ještě zatmavený, tak je to v pohodě, jo. Takže mi svítí vlastně to denní svícení plus pozička. A jakmile otočím na světla, tak se to vypne. Tohle je můj německý mod. Jo. Takže tímto jako pro mě je úplně skvělý, protože jako, co si budem povídat, bál jsem se jezdit s UV svícením do Německa, nikdo nikdy neví, oni ty Němci teďko v poslední době jsou takový agresivnější, co se týká těch aut, to víme jako Sixesa, že jo, a podobně. No a jako chce s tím být opatrný, s těma úpravama, jo, kor když s tím takhle člověk jezdí mimo. Takže tohle si myslím, že jako fajn věc, že to takhle jde udělat a není to nic těžkýho. A tohle je teda, tohle je dobrá masírka, jako. No, tak tohle je fakt dobrý. No hele, já už jsem to trošku pozdě, už jsem něco ukázal, ale s tou oktávkou si myslím, že vás ty videa budou bavit. Je to takový tuningářství ještě tady, jak jsem říkal, budeme sprayovat, jo, a takovýhle věci. Ke všemu se tady dostaneme. Já už to mám jako předtočený a všechno bude.
A myslím si, že ta série Pimp My Ride, myslím, že bude navrácena jako k tomu OG kontentu, který jsem já předtím dělal tam ještě na starý díl něco bylo, kde vzniklo téčko a podobně, kdo si pamatuje. Tak si myslím, že tohle je přesně to auto, který si to zaslouží. Sprejovačky, jo, tuningářství a podobně. Takže, no hele, tohle by bylo všechno pro tohle video. Já vám nechám link na OBD11 pod videem, s tím i můj slevový kód. Takže kdo bude chtít, může si to zakoupit. Myslím si, že pro toho, kdo má koncernový auto takovýhle novější, tak prostě je to must have za mě, teda jo. No a my se vidíme teda příští týden v neděli klasicky. Budu se na vás těšit, mějte se hezky, čus.